práci. Jo, vyfoň. Zkratku. No tak ale jděte k sobě. Tak to je moja žena. Já vím. Tak moja žena musí. Ty jsi mimo. Já jsem se normálně tak až... Je ta prostata, to je jasná. Já nic nechápu. Já tu najednou sedím a najednou mám... Já to paní Varlata. Já jsem jí to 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 Varlata. Já js